toho. Ještě ten squeaky, nesquíky. Tři vybíhají do lobby. Dobře, tohle bylo zajímavý, bude, ale prosím nás, nechci tu být, kámo, co to je, do píči, vole, toto. Hoši, já tu nechci být, hochu, kámo, já nevím, já to mám kuličkovku asi, nebo já nevím, prostě to nedává damage. Prostě na hlavu z metru, nedám hlavu, ne, čest. Když někdo hodil